se Vánoce přicházejí. Ale tady je Mára. Budou brzy Vánoce. A aby to nebylo na Ježíška dost, tak mu pomůžu s dárečkami. Vyrobíme si společně 3D fotku. Tak půjdeme na to. Takže budeme potřebovat lepicí pásku s obou stran tlustou, nůžky, 3 stejné fotky. Já jsem si vybrala tady tu fotku, protože jsou tam moje bratranci, milánci. Pak jsem tam já, můj pejsek a ten je můj milánec. Rozíček a rámeček. Vezmeme si lepicí pásku a mám jich tady nastříhaný na 5 kostiček a pak si je sem nalepíme. A zvenku, aby nebyly vevnitř. A teď si vezmeme fotku jednu, jakou tu máte. A pak si ji tam přilepíme. Teď přijde nejtěžší věc. Musíme si ty lidi nebo ty zvířátka vystřihnout kolem toho. Takže si vezmeme tu vaši druhou fotku a nůžky. Pak si ji tady takhle vystříhneme. Tak. Jo, mám to. Wow, byla jsem to. Máme vystříženou fotku. A teď tam dáme sem, tam dáme ty lepiky. Sem. A teď si tu vystříženou fotku nalepíme. Už to vypadá úžasně. Koukejte, už to fakt vypadá jako 3D. Ještě tam dáme jednu vrstvu a už to bude fakt super 3D. A hlavně, aby ty kluci z toho nevyskočili. Teď přijde poslední fotka. Já tady mám ty bratrance a Rozíčka a sebe. Mám pořád u sebe. Jedině toho Rozíčka vystřihneme samostatně. Tak půjdem na to. Já se asi vystřihnu první Rozíčka. Koukejte, jak jsem to hezky vystřihla. Teď tam dáme zase ty lepíky. Teď se tam nalepíme tu vaši fotku. Tak jo. A teď se tam nalepíme Rozíčka. Koukejte, už to je dobrý. Wow, to vypadá úžasný. Fakt to vypadá jako 3D. A já to vyrobím celý rodině, protože kdyby nepřišel Ježíšek, aby tam pod stolečkem měli aspoň nějaký dár. Doufám, že si to vyrobíte. A dáte to třeba babičce, dědovi, tetě, komukoliv. A doufám, že to budou mít velikánskou radost. Těším se na vás příště. Pa, pa!